Takže čau, já jsem Skinlax a dneska vás vítám u mého dalšího videa a konkrétně vás vítám u 7. dílu z naší série z Minecraft Herobrine modu. Každopádně v minulém díle jsme si postavili tady tuhle vrchní část našeho domu a řekl jsem vám, že to tady trošinku poupravím a koukám, že to tady mám špatně, takže to tady ještě rychle napravím. Dělali jsme teda vršek s tím, že jsem vám řekl, že to offscreen vlastně jak upravím. Každopádně máme tady teda tady tohle, udělal jsem tady střechu, ještě se podívám, jak to vypadá zvenku. Tadyhle to jsem tady nechal, takový ten základ. Byl jsem ještě za kamerou těžit, takže máme tady takový ty základy, ze kterých si uděláme enchanting table. A ještě tadyhle se můžete kouknout. Tadyhle jsem udělal jednu takovou maličkost a máme tady takhle kámo střížku. A ještě jsem tady tak trošinku hrál víc za tou kamerou a dal jsem tady sugar cane, ale nenechám to takhle. Já jsem to dal jenom tak, aby se to třeba zkusil nějak rozrůst nebo něco, ale nevím, jestli se to nějak stane. Protože v dnešním díle máme na plánu si postavit něco jako farmu na sugar cane. Vůbec si nejsem jistý, jak to bude obrovský. Kam začal pršet tady? To vlastně ono na pouštích nemůže pršet. Takže tady vidíte polovinu toho, jak tady prší a tady neprší. Každopádně, já si myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout, budeme aktivovat tady náš totemík. Doufám, že se nebudou dít nějaký extra věci takhle za začátku, protože si nejsem jistý, jsem na to připravený. Každopádně to tam jsme aktivovali a já jsem si připravil pro tady tohle video trošinku větší počet jako těch písků. Takže se prostě připravíme na to, jak bychom to tady mohli udělat. Máme tady lopatky, jsem si připravil taky ještě. A ještě jedna věc, kterou bych tady chtěl udělat, já bych to tady chtěl trošinku nějak jako skopat, aby jsme to tady měli v takovém čtvercovém jakoby, v takový čtvercový ploše a tam si budeme dávat ty sugar cany, takže jednoduše kámo, myslím, že to bude úplně super, nebudeme prostě muset řešit nějaký blbosti ohledně sugar canů, protože semka si prostě půjdeme a prostě si je vezmeme, nevím jak tady tohle to bude růst, zatím tam vyrostl teda jeden, ale jako ne, takhle to určitě vypadat nebude, ještě tady je rozhodně hodně změn, které můžeme udělat a prostě tak. Tak jdeme panové, já jsem si tady teda připravil pro tenhle ten díl pár těch důležitých věcí, které budeme potřebovat na ten enchanting room. Každopádně máme tady knížky, máme tady obsidian, máme tady ještě knihovny, tadyhle. Pár diamantů jsem taky našel, když jsem byl v dolech. Každopádně můžeme jednou dělat jeden díl, ve kterém prostě budu celou dobu v dolech a prostě budeme jenom kopat, ale uvidíme, to záleží na vás. A my to teda jdeme teďka dát dokupy, s tím, že asi nejsem jistý, jak se to dělá, ale ještě uvidíme. Takže kámo, takhle, že jo. Paráda. Enchanter máme achievement, nevím, proč jsme ho dostali, ale OK. A teďka to tady akorát takhle vyměníme. S tím, že já si semka dám asi už ten enchanting table. Tak, paráda. Hele, měli bychom potřebovat asi 22 těch knihoven, ale já jsem si udělal víc třeba, kdybychom náhodou ještě něco potřebovali. A kdybychom se náhodou netrefili nebo tak, chápete? A uvidíme, jak to tady ještě budeme tady dávat. Každopádně já si myslím, že ten enchanting jakoby room není vůbec špatná. A že to je dobrý nápad, protože v úkolu mám zadaný, že si máme udělat diamantovou výzbroj, kterou budeme mít úplně enchantovanou. Každopádně my to tady teďka teda dáme. A když tak si můžeme třeba něco enchantovat, protože máme 34 levelů, to je docela dost. A uvidíme ještě podle toho, jak to tady bude. Každopádně já myslím, že takhle to vypadá zatím teda docela dobře. Kdybych jako ještě chtěl, tak bych to mohl třeba dát jako semka, jo. Ale já nevím. Bude to taky z toho brát? Asi jo, že jo. A když si tam dal nějakou věc, které jsou třeba, jo jasně, na 30 levelů. Třeba 14 diamantů, to je docela dost. A uvidíme, jakoby podle toho, co budeme potřebovat. Protože nevím, jestli to je úplně zatím potřeba, jako nějaký ty věci diamantové. Možná bych si udělal nějaký chestplate nebo něco. A ovenčatovat bychom se ho klidně mohli. Já bych to udělal ale tak, že bychom si ty věci enchantovali jako poctivě, že bychom si nedávali prostě nějaký ten nejnižší level a dávali si to všechno jako hnedka za sebou, aby jsme měli ten úkol prostě odbytej. To bych neudělal.
Radši bych si počkal na to, než si to prostě uděláme. Každopádně, já to tady moc zdržuju, protože já jsem říkal, že v dnešním díle se podíváme na tu farmu. A myslím si, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Já si sem ještě odklidím nějaké věci, které já si potřebovat úplně nebudu. Takže třeba kost. Nevím, proč mám kost v inventáři. Ale vezmu si maso sebou. Snad opu. Tolik si ho brát nebudu. Nechám ho tady radši. Semka dám ještě ty diamanty, které asi nebudu potřebovat. A jo, semka dám taky nějaký dřevo. Kámo, už toho tady máme strašně hodně. Já bych to měl vyklidit, měl bych to dát dolů. A asi to udělám do dalšího dílu, dám všechny věci, které tady máme, i tady, tak by se mi měl dát do toho skladu nějak to tady rozstřídit, aby jsme v tom měli tady nějaký pořádek. Kámo, už to vyrostlo, už to začíná trošku růst, takže paráda. A zatím do té doby, než to bude jakoby postavený ten, nebo připravený ta farma, tak už to bude nějak vyrostlý aspoň a bude to teď jakoby na lepší úrovni, bude to vypadat líp. Já bych si to tady teda takhle za začátku zarovnal. Nevím, proč tady kámo chceš, nevím, proč tady na mě koukáš, vole. Vůbec jako, vůbec se o nic nestaš, jo? Vůbec se na mě nekoukej. Prostě nemá šanci. U mě ne, kámo, fakt jako smůle, kamaráde. A přemýšlím, jak bychom to mohli udělat. Protože tady máme dost místa. Ale vůbec nevím, jak bychom to teda fakt mohli udělat. Jako možná bychom to tady mohli jako teoreticky skopnout, jo? Tenhle to teda ještě takhle dám. Uvidíme podle toho, jak nám to tady s tím místem vystačí. Místa tady máme strašně moc. Tohle to bychom klidně mohli nějak srovnat, kdybychom jako chtěli. Dát to tady třeba nějak tak, aby to nevypadalo tak špatně, nějak to tady prostě zarovnat. A já možná udělám nějaký timelapse zase po další době, ale akorát nevím, jestli bude nějak extra dlouhý, podle mě ne. Jenom prostě taková menší ukázka. A pak když tak střihnu tady tyhle ty věci, které tady dělám a uvidíme se, až to tady budeme připravený nějak v té formě, ve které budeme už pokládat přímo ty věci, přímo jakoby ty sugarcany a ty písky a všechny tyhle věci. No a prostě se vám ozvu, dámy a pánové, takže zatím čau. Tak dáme panové, když se podíváte na minima, pomůžete vidět, že jsem to tam zarovnal. Strašně moc mi to trvalo. A ještě k tomu vypotřeboval úplně všechny bloky písku, které jsem musel měl. Nevím, jak se mi to povedlo, ale všechny díry, které tam byly, všechny věci, prostě jsem... Já nevím, všechno jsem to zahladil. A je to ve výšce jednoho bloku, jakoby vody. Každopádně já si myslím, že se můžeme rovnou pustit na tu farmu přímo. Protože zatím jsme teda ještě vůbec nic neudělali. A já bych to chtěl udělat tak, aby jsme využili úplně jako všeho. Nechtěl bych to... No uvidíme. Tadyhle si můžeme ještě něco udělat, ale třeba semka bych dal takhle jeden pruh normálně těch sugarcaneů a pak bych šel po dvou, protože je zbytečný to dělat po jedné, protože to je taková ztráta docela, si myslím. Takže jednoduše to semka dám a asi víte, jak to myslím, tadyhle udělám další a bude to prostě takhle pokračovat. A až semka, pak semka, kámo, bude tady toho prostě strašně moc. A vůbec nevím, jestli to bude v pohodě, ale doufám, že to všechno bude fungovat a určitě jo, určitě to bude fungovat. Jenom toho bude hodně, podle mě toho bude fakt strašně moc. Že se tady bude válet a už to nikdy nepoužijeme, použijeme to třeba jenom jednou a pak už nikdy. A já to vidím tak, že asi ještě budu potom potřebovat... nakopat nějaký písek, protože toho zase nemám hodně. Takže když tak tady střihnu a až to tady budu všechno připravený, tak se vám ozvu. Tak jdeme, panové, takhle základ tady máme. Teďka jenom udělám jednu věc a to je to, že semka dosadím ty sugarcany. A napadlo mě, že bych to možná ještě trošinko prodloužil potom offscreen nebo něco. Každopádně teďka přijde ta zábavná část. Tady tady budu ničit takhle sugargeny, pak je teda pozbírám, ale zatím to teda takhle zničím. A uvidíme, kolik toho budeme mít, protože nejsem si jistý, jestli nám to vystačí jako přímo na tady tenhle farmu.
Ale ještě se to ničí teda takhle rychle, protože kdyby se to mělo ničit nějak extra pomale, tak by mě to úplně extra jako nebavilo. Takže tak. Hele, nevím, kolik to mám. Zatím máme dva staky. To nám asi stačit nebude. No, spíš určitě ne. Takže toho budeme potřebovat víc. A to nebude problém, protože za chvilinku to vyroste a bude to prostě úplně rozmnožený, bude to úplně všude. Takže aspoň že tak, to je jediná pozitivní věc tady. Takže si to pozbíráme. Tady teda už nic není. A kámo, jdem to tam plantnout jako páni. Nevím, jak to bude vypadat. Vůbec nemám tušení, jak to bude vypadat. Doufám, že to nebude nějak extra špatný nebo něco. Ale myslím si, že to jako, jako špatný nápad to není. Jenom to bude prostě další z farma, kterou tady máme. Protože já jsem dostal od vás takovou speciální zprávu, ve které bylo napsané, že jsem udělal vlastní farmu. Tady tohle to bude jedna z těch farm, které se tady budeme stavit. Určitě to není jediná farma, kterou tady budeme mít, protože jich bude určitě víc. A myslím si, že farmy jsou hodně důležitá věc, že to je jako hodně dobrý. A hodí se to, protože vždycky potřebujete nějaké věci, které vás budou zásobovat. A je to prostě paráda. A vidíte, přesně o tady tomhle s tom mluvím, dámy a pánové. Teďka už mi to došlo, takže už nemám ty sugarcany. Tamhle sice ještě nějaký mám teda, ale kámo, strašně rychle to došlo. A to bude farma jako prase tady tohle z toho upřímně, protože to bude obrovský. A bude tam toho strašně moc. Já tady ještě vezmu tady ty sugarcany. A pak když tak ukončím tady tohle z toho video, protože si nejsem si jistý, jak dlouho tady tohle z toho natáčím. Ale podle mě to bude už nějaká doba. Takže zase z toho nebudeme dělat přece jenom nějaký dlouhý video, aby to bylo aspoň trochu zábavný. Tak to nesmí být tak extra dlouhý. Každopádně, já si myslím, že jako ta farma prostě ten svůj účel plní a podle mě to jako nebude vůbec vypadat špatně. A kdybychom si to třeba tady udělali tak, že bychom se semka ještě dali třeba nějak dřevo tady okolo nebo něco, že bychom se tady tak nějak nazdobili, tak si myslím, že by to vypadalo o hodně líp. A bylo by to takový zajímavější. Tady jsem někde vynechal, že jo? Tady jsem vynechal. Tady to ještě dodělám. A když tak, jestli to bude možné, tak klidně to do dalšího dílu postavím. Udělám tady tu farmu tak, aby to tady prostě bylo, aby jsme to tady měli připravený do dalšího dílu. A klidně mě napište do komentářů pod tady tohle video. Pokud byste něco chtěli, tak mě napište, jaký úkol bych mohl splnit. Aby jsme měli v téhle sérii ještě něco dělat. Sice jsme ještě nesplnili úplně všechny úkoly, které tady máme, ale to nic nemění na tom, že prostě za nějakou dobu třeba nebudeme moc vědět, co budeme dělat. A já plánuju tady tuhle tu sérii mít trošinku delší, takže to nebude prostě jen tak třeba nějakých 10 dílků a konec, ale to prostě bude nějaká delší série, která tady na tomhle tom kanále bude taková větší. Já vím, že se opakuju, dámy a pánové. Každopádně, já bych to tady v této části ukončil. Tohle jsme dělali, jsme si udělali Enchanting Room. A něco tady pořád hůčí, kámo. Mně připadá, jak kdyby tady prostě byl zombík nebo něco. Ale asi ne, že? No, já nevím, jako. A jo, už vím, už vím, už vím, už vím, už vím, co to bude. Nahoře mám, kámo, místo. A dělal jsem si tam vlastně něco jako půdu, takže pak vám tam můžu když tak ukázat. A není to tam osvětlený, takže to bude ten problém. Každopádně, já už to teda tady dámy a pánové moc dlouho natahuju. Máme tady pěkný baráček, klidně bychom si třeba někdy v příštích dílech mohli udělat nějakou farmu ještě lepší. Ale tohle to možná teda zničím a dám to všechno tam. Když se podívám na tu mapu, tak to nevypadá úplně špatně, máme tam takový řádky. Ještě to prodloužím když tak a uvidíme, jak to teda tady uděláme. Každopádně, dámy a pánové, já doufám, že se vám tady tohle to video líbilo. Pokud ano, určitě nám dát palec nahoru. A my se uvidíme u dalšího videa z naší série z Minecraft Hero Brain Modu. Teďka jsem malem vlezl do portálu. Takže zatím, čau!